Tak jo lidi, já vás tady vítám, toto není stream, i když tady mám kameru, proč tady je vedle mě odpočet, to bude celkový vlastně offlineový záznam z Dooma a bude to pokračování číslo 7. Mohl bych to nazvat, dejme tomu, vlastně strici kvítí, kde nesvítí, což asi možná udělám a chci, abyste si taky užili nějakou tu kvalitu. Přemýšlel jsem nad tím a debatoval jsem i s Kiritem a Kirit to říkal, že by bylo dobrý jako občas jakože aspoň nahrát nějaký ty videa. Samozřejmě nemám tolik času na to, vůbec nevadí. Nalevo vidíte odpočet, až skončí, tím pádem skončí i vlastně tenhle ten let's play, nebo prostě to pokračování a já jsem Maser, samozřejmě to vidíte. Budu pokračovat v kampani. A bude to hozený samozřejmě do stejné složky, kde je Doom Live. Jako prostě ta živá série. A držte mi palce, sedmička je prej šťastný číslo. Tak, jdeme odpočítávat. Ještě pak si vypnu hudbu, budu poslouchat asi svoji hudbu. Tak. No, minule jsem se nemohl dostat přes jednu vlnu. Dneska se snad přes ní dostanu. Uvidím, uvidím, uvidím. A jestli jste ne dnešní stream stál za to, akorát bohužel musíte obětovat svoje trošku nervy, že server byl přetížený, tak tím pádem se to sem tam jako no, docela chvílema zadrbávalo až ke konci. Samozřejmě stačí posoudit. A předchozí díl Duma, ten se vydařil docela dobře. Samozřejmě taky jsou tam nějaký pixelizační věci. Tady by to dneska nemělo být, když tam bude nějaká pixelizace, tak to prostě tak bude. A já s tím nic neudělám. Já si posunu ještě, abych viděl hodiny, protože to mám puštěný v okně. Dám si challenge. A jdeme zabíjet vejce, myslím. Mám na to pár sekund, jinak vlastně challenge neudělám. Glory kill bych chtěl mít, no. Zkusím to samozřejmě jednou. Available. Odměna. A jenom s touhletou zbraní. A on mě schodil dolů. Jenom tak, abyste se mohli zasmát. No a kdo mě nezná, tak vlastně vidíte, kdo jsem. A nezapomeňte sdílení, nezapomeňte se podívat i vlastně na ty streamy. Někdy je to horší, někdy je to dobrý, pořád to snažím se řešit, někdy to je fakt jako good. A jestli jste neviděli kapitána, na ně se podívejte, ten je v 60, ten se docela vydařil 3 minuty, když já tam ze začátku mluvím, tak se to drbe. Jenom jako s kamerou mojí, pak už jsou malý záškuby. Užil jsem si to, i když ta hra jsem čekal, že bude delší, ale jsou tam možná nedořešené nějaké věci, takže se k tomu příště vrátím a pokusím se to odstreamovat nebo takhle jakoby odehrát. Co to tady je? Jo, jsem říkal, že upgradey sbírat nebudu, ale koukám, že je potřebuju. Tak, tohle si vezmu. Se hodí. R2D2. Jo. Takže já se mám dostat 90 metrů, to vezmu tudy. Kamoši ustupovali s robotem. Zatím nějaký moc velký klid, to se mi nelíbí. Že jsem nedržel pusu. Tak, pojď sem. Zmetku.
Koukám, ten je zaměstnaný. Satan. Ty vole, to je nějaký boss. Teďka půjde po mně, protože to vyčistil. Ty vole, dič. No, pojď, pojď. Utrhnutí paru, že Krip is Tyr. Jo, on se jmenuje Tyr. OK. Samozřejmě, abyste si to užili, protože mi jeden stream je dobrý, pak to začne... Ty vole, jsou nějaký rychlejší. Pak to začne zlobit. Což mě velice fakt mrzí. Čau, ty bestie. A počkej. Kde seš? Ty vogo! Děláš si ze mě srandu. A co je tohle? No, bylo by to nějaký náboj. Tam je další. Dělej! To je další ďáblik. Já nemám náboje, no to je taky dobrý. Tak první failík, opakovačka, neva. Máme ještě 20 minut. Za to, za tu dobu se dá stihnout. Všelicos. A velicos. Jak děkuji, že jste dneska přišli na stream. Jo, a taky vás chci upozornit, že bude stream příští týden na Facebooku. V pátek nebo v sobotu. Na mém fanpage. Takže nezapomeňte přijít, je tady pozvánka. Já už jsem... O, tímhle ho nevyrašu. Vedle, ty. Na ty vobry si bobry musí dávat pozor. Jsou jak tam ty zmeci. On se rozpad a já jsem to udělal úplně zbytečně, tak. Tady zase bude otravovat ta potvora. Musím si hlídat hlavně zdraví, tady je nějaká jeskyně, asi pána prstenů. A tady benzín, no tak to je vyřešený, pojďte. Temelin. Ne! Já mám ten raketomet. Au! Počkej, to byly moje nohy, já jsem je viděl jenom půjčený ze zastavárny. A chci u toho vidět aspoň to 500 000 lajků. To je jako, proč ne, že jo? A já pak budu muset mít nějakou lepku nebo něco, nebo se mi to otevře. No tak. Nehejbej se chvilku, chci tě vyfotit. Pojď. Ještě jednou. On neumře. No. Tak teď ta harpie. Jste jak psi. Dobře. Jsi mržka jedna. Doufám, že mám benzín, protože jestli ne, jak jsem pěkně v kýblu. Tamhle je benzín, pojď. Vezmeme si štít. Benzínu mám dost, ok, jdeme ho rozřezat. Ty vogo, ale bere to hodně. Zavři pusu, tyhle letky jedny. Kde je další? Joj. Ne! Už zase!
Do prčice! Tohle byl podle mě poslední. Jo, hodně jsem se dneska bavil na streamu, což bylo dobrý. Hodně jsem si to užil, přišla lava, byl tam Petko, ještě i jiný lidi, noví lidi. Tak to má být, prostě. Jo, záchodový prkinko by tady mohli být. Koukám, ten sežere úplně všechen benzín, co má člověk, jako. Tak jako, je dobrý, že mi je vyčistí. Ale asi se budu muset trošku schovávat. Protože... No, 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 pojď sem. No, tak to bylo fous. Kde jsi? Na černými lesy, asi. Jo, když vám nezbývá nic jiného, tak musíte s touhle pistolkou. Což je super. Třeba bych... nemohl bych. Čarodejnice, kde seš? No tak pojď. Tohle nepotřebuju. Kde jsi? No tak, holka, nezlob. Ráda, teďka by to chtělo další zdraví. Přijde bobr? Jo, už tady je. Počkejte, pane bobře. Já si najdu jenom nějaký jídlo. Ten takhle je na dvě rány, tak to je dobře vědět. Co to tam je, zase ty lebky, ty vole. Chce něco jiného. Vedle. Super. Všecko. Nějaký moc líny. Aha. To se mi zdálo, že je na dvě. Začni blíkat tuž. Ah. Kolik vás tu je? No tak, kuchu. Zdechni. Prosím. Nice. Někdo za mnou putuje. Mám další upgrade. 12 minut. Jsem zvědavý, jak velký soubor to bude. Brána se mi otevřela. Zbíral jsem si to všecko, asi jo. Ne, počkat, tady jsou ještě do brokovnice. Fuj. Vítejte v South Parku. Z této místnosti není návratu. Kurňa. Oni vybuchujou ty lebky. Teďka jsem si doplnil helpy. No. Počkat hoši. Ještě chvilku. Ten bobr. Je dobrý, že mám mířený rakety. Tak. Si pohráli, co pak to tady máme, další challenge. A budem skákat, to se mi nelíbí. Taký benzín by to chtělo. Vedle, kámo.
jdu pro tebe, doufám. Ne! Tak on mě nakonec usmaží, když už ho mám skoro hotovýho, taky dobrý. Tak. Chtěl bych dodělat aspoň tuhle úroveň, což... I když by... Taky možná dodělám, že jo? Nějaký... Jo. No! Fuck! Kam jsem se to dostal? Už jsem myslel, že padám normálně do džury. Hele, rakety. Super. Dobře, dobře. Dobře, milý bobře. Všechno vyzbírám, rychle pokud možno. Mám ještě nějaký zdraví, to si vezmu. O, ty vole, tady toho je. Jsem o nich ani nevěděl, ale už mám. Musím mít co nejvíc helpů, no. Tak teďka... Studie. Málo nábojů, málo nábojů, málo jídla. Pojď. No. Kde jsou ty vrata? Tady vlastně, že jo. Jo. Hurá do toho, ať je půl hotovo. Toho čmouda musím zničit. No, už si dokřičel. Já na něj nevidím. On je tam likviduje. To nebylo hezký od tebe. To je asi zbytečně na takovou dálku střílet, co? Tak ne, no. Beru zpět. Počkej, hnedka dostaneš krmivo. No. Maminka ti neříkala, že se po kamarádech neřve, co? Jo, tam bych nechtěl spadnout, i když... No, na to brnění teda prdím, zatím nějaký mám. Ježkovi oči. Oši! Obě v koši. Au, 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 hochu! Otám! Proč? Ty můj koníčku, padáš do vody. Je to takový zvláštní si tady povídat, když vlastně vyhrajete a nikdo žádnej chat. Že si to musím zopáknout. To zkusíme jinak. Ta už dohořela. Běž. Jo, zas ten papa. Už umřel. Jo, i ten písklavej. Přeju z tebe zdraví, vytáhnu si baterku a půjdu spát. Chtěl jsem říct něco jiného, ale bylo by to sprostě. Ještě tam je jeden, jo. Okej. Okay. Já ho nevidím. Jo, oni ještě žijou oba!
Dobře sundal. Tak potřebuji dokončit tohleto jenom. A 29 nábojů. Dobře, bazuka. 11. Tady nemusím skákat. A víte co, já si zkusím vzít to prnění. Snad nespadnu. Uf, ty vole, až to ve mně hrklo. Joj! Dva na jednoho! Teďka už to nehodlám, abych tam spadnul. Škoda toho zdraví, no. Fuj! To se dá jít po řetězu? Jo. Aaaa! Jak to, že tady ten řetěz funguje? Já to udělám úplně nějak. Já to zkusím celý projít bez vystřelení. Sice nesplním ten quest, ale... už mě nezbývá moc času, jak vidíte. Třeba se mi to jakože nepodaří, jo? Taky možné. Ale mělo by to snad jít, oni se tam hrajou, tak... já to zkusím udělat rychle. Akorát mě nesmí zasáhnout ten zmetek. Už lehni, no. Takže jsem to nedokázal. Nevadí. 59 zdraví. Pěkně sposázavý, počkám, až ty hovátka pojedou. Prosím! Teďka si vyberu zdraví. Nice. Fuj. Tak, já mám normálně strach z toho. Tady to teda můžu přejít. A tady potřebuji skočit. No, konečně. Teďka co? Teďka musíme rychle pašovat. Hele, tamhle je benzín. Díky za náboje, frajo. Počkat, deníček, pojď, co pak to tady máme dobrého? Dvě minuty. Mám na to dvě minuty, abych to dokázal. No, doufám, že jdu dobře. Ale ne, ne. Co je tohle? Našel jsem artefakt. No a kdyby náhodou, tak to stejně dokončím, i když tady mám časové limit. Serafin. Takže už jich moc nezbývá. Nebo když se neobjeví nějaký zmetek, oni jdou proti sobě. Hej, kostlivče, o co seš, hele. Smrdí průšvihem.
Další. Jo, to je ta potvora. Olivie. Doufám, že nejdu do kola. Fuj. Ty kráso, tak tohle bude maso. Došel mi benzín, to není dobrý. Ocem a nezdrhej, třeba bych... Není to ono? Ne. Kde je další? Vás tu je, hromotluci. Já mám tu bazuku. Oh, dobře. Držte palce, já už nechci umřít. Nechci být flambor. To budeš ty. Jo, vem si svůj jazyk, nebo co to máš. Jo, kolik vás tu je? Tak tohle je hard. Jo, celý text se mi odpočet posunul. Tak jo. Děkuju, že jste tady byli. Příště budu pokračovat odsaď. Nedělám si srandu, musím se dostat dál. No. Rád bych mohl ten odpočet trošku jaksi zmenšit, protože je moc veliký. Tak, takhle to má být. No. Tak. Ještě jsem to mohl posunout. Malinko, maminko. Tak jo, poslední pokus a pak už to teda ukončím. Já vím, mě to baví, ale říkat ukončím. Stačí podle mě dostat se jenom tomu waypointu. Jo, tady zase to je... Kde jsem málem spadnul? Musím se tam propracovat. Ono to tak jednoduchý není. Teďka jsem asi rychlejší. Pokud to půjde, tak zdrhnu. Nepůjde, do prčic. Se tam drbnu. Já jsem v pasti. Přeházím ty granáty, když je mám, že jo? Nebo ten aspoň jeden. No. Sakra, došly mě náboje. Ty vole, ne! Fireball. Nemám granát. Jo. No jest nějaký zdravý. Ty vole, teďka jsem se odpálil. Tak jo, ale tohle už je vážně všechno. Děkuju, že jste dokoukali až sem. Je to přes 30 minut. A těšte se na další stream. Krásnou dobrou noc nebo ráno. Nezapomeňte zdužený palce nahoru, dolů. Je to jedno, každý palec se cení. I každý komentář a všecko.
Kde by ste náhodou nešli na fanpage, ještě než to úplně utnu, vlastně, počkáte, já bych si to tady možná mohl přepnout, aby tam nebyla, jo, tak. Kde byste náhodou nenašli na fanpage, vlastně odkaz v popisku je možný, že jo, je možný, takhle ne, je možný, ale najdete ho přímo na mém channelu, stačí na to kliknout, tam je tam průzkum, co byste chtěli, co byste takhle, jaký žánr her a tak dál. Jsou tam tři otázky pro skupinu a tohle tam bude taky, ale teď už je to vážně, všecko, čau.